Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Máme dobu postní a těžko bychom hledali lepší literaturu k četbě na dobu postní, než je kniha Exodus, druhá kniha Mojžíšova. Jedna z nejvýznamnějších knih, která kdy byla napsána a pravděpodobně nejdůležitější kniha Starého zákona. Protože v této knize se utváří společenství národa Izraelu. V knize Genesis jsme se dočetli o stvoření světa, člověka, o počátku lidského rodu, o počátku národa Izrael, židovského národa v Abrahamovi a o přesunu té abrahamovské rodiny nějakých 70 duší do Egypta, kde byli pozváni Josefem egyptským a faraonem samotným a tam se začali rozrůstat. A hnedka začátek knihy Exodus, který začíná spojkou V, tedy A, tak jasně ukazuje na to, že Exodus je pokračováním první knihy Mojžíšovy, knihy Genesis, že uvědoměle na něj navazuje. A my bychom se v postu zabývali touto knihou, přečetli si ji a popřemýšleli nad tím, jestli tahle ta vzácná kniha nám může povědět něco do našeho života a do naší víry. Tyhle ty záznamy budou pořizovány na základě biblických hodin v naší politické farnosti, kdy v tomto postu v roce 2019 se scházíme nad touto knihou. Lidé vždycky mají za úkol si předem přečíst dané kapitoly knihy Exodus a potom se nad tím pozastavujeme. A tyhle ty záznamy vždycky budou pořizovány potom takhle jako už nezávisle, aby to bylo nějakým způsobem sesumírované, ale zároveň, aby tam byly zapracované podněty lidí, to, co jim přišlo zajímavé, nebo to, co jim přišlo nesrozumitelné a potřebovali dovysvětlit. Nejdřív nejzákladnější orientace, pár nesouvisejících poznámek k knize Exodus. První věc, co je důležité si uvědomit, je velikost Egypta. Jak úžasná, významná to byla civilizace. Těžko pro nás představitelné to je. Jak byly rozvinuté, jak měli rozvinutou například chemii, jejich technika balzamování byla na výši takovým způsobem, že nám ty nabalzamované těla zůstávají v dobré kondici dodnes, na rozdíl od bratří soudruhů, kteří se snažili nabalzamovat jak Stalina, tak Gottwalda a nějak moc se jim to nepovedlo. Druhá věc. Byla to civilizace, která věděla, dokázala si spočítat, že je země kulatá. Dokázala dokonce docela přesně spočítat naši vzdálenost od slunce. No a pokud se jedná o ten nejviditelnější výdobytek pyramidy egyptské, tak ty jsou téměř těžko představitelně staré pro nás. Protože ten Mojžíš, který žil v dávné, dávné historii nějakých určitě víc než 3000 let zpátky, tak tenhle ten Mojžíš samozřejmě znal pyramidy, ale pro něj už to byla hodně stará záležitost. V době Mojžíšově pyramidy měly víc jak 1000 let. To znamená, že Mojžíš byl vzdálen historicky od pyramid víc, než my jsme vzdáleni od svatého Václava. Takže za dobu, kdy
mnoho národů a civilizací povstalo a odumřelo, tak ta egyptská civilizace se trtyčila skrze věky. A tahle egyptská civilizace měla ve spárech nejdřív rodinu a posléze národ izraelský. A ze začátku to asi nebylo tak špatné. Historici se domnívají, že dost možná ta náklonnost faraona egyptského k Josefu egyptskému a celkově k abrahamovské rodině nebyla úplně tak jako nepochopitelná a náhodná. Dost možná se jednalo o generaci faraonů, kteří pocházeli z invazní armády Hyksosů, která pocházela vlastně z arabského poloostrova a byli to Semité, tedy vzdálení příbuzní izraelského národa, kteří nebyli možná u starých tradičních Egypťanů příliš populární a museli si hledat spojence, kde mohli. A ten obrat, o kterém čteme na začátku knihy Exodus, tedy jak pak to je, v Egyptě však nastoupil nový král, který o Josefovi nevěděl, tak tím se dost možná myslí to, že se ty dynastie vystřídaly a Hyksosy, tedy Semity, tedy spojence Izraelitů, nahradil nový faraon, který neměl žádnou velkou schovývavost nebo slabost Izraelity, protože to nebyli jeho soukmenovci. Naopak se velmi obával toho, že budou nějaká pátá kolona, že v okamžiku, kdy na Egypťany někdo zaútočí zvenčí, takže by mohli Židé povstat a vzbouřit se. Tolik tedy malý úvod do egyptologie, když to nazveme vznešené. Další věc, na kterou bychom neměli zapomínat při studiu knihy Exodus, je, že zrovna v této knize výrazným způsobem povstává hra typů a antitypů. Já vždycky mám problém to vysvětlit adekvátně, tak aby to lidé pochopili, ale zatím je představa, že centrální momenty a postavy historie lidstva, jako je Ježíš Kristus, to, co udělal, Matka Boží a ty, kdo stály v centru nejdůležitějšího příběhu lidstva, tak tyhle ty události a postavy jakoby vrhají stín. Jsou tak veliké, že vrhají stín celou historii, že jejich předobrazy jsou vypozorovatelné v minulosti světa a i v budoucnosti. Ten, kdo bude, čím víc člověk bude růst k dokonalosti, tím víc se on sám a jeho životní příběh bude podobat Kristovu životnímu příběhu. A tak mnohé velké události z historie spásy a z Nového zákona jsou nějakým způsobem v zárodku předobrazeny, naznačeny v knize Exodus. A k tomu se určitě dostaneme v průběhu četby. Další důležitá věc, kterou je dobré si uvědomit, je, jak podstatný byl příběh a byl a je příběh Mojžíšův pro Židy. Pro Židy z největší pravděpodobností je to ta vůbec nejdůležitější postava historie. Abraham je důležitý, David je důležitý, Jeremiáš s Izajášem jsou velmi důležití, samozřejmě. Ale kdyby si měli vybrat jednu postavu, pak je to Mojžíš. Ten, který nebo skrze kterého byl dán lidem zákon Tóra.
Existuje kniha od jakéhosi, jak se jmenuje křestní jméno, Michael nebo nějak tak, Shapiro, která se jmenuje Jewish Hundred, tedy židovská stovka, životopisy stovky nejdůležitějších židů v historii lidstva. Tak první z nich je Mojžíš, druhý, protože to napsal žid, je Ježíš Kristus. My víme, že Ježíš Kristus byl výrazně důležitější než Mojžíš. Potom na třetím místě, jestli se nemýlím, tak je Albert Einstein. A na čtvrtém místě už máme svatého Pavla. Tuším, že Karl Marx se nominoval do první desítky asi na sedmém místě nebo tak nějak. Takže příběh Mojžíšův je příběh mimořádně důležitý pro židovský národ a pro celý starý zákon. A poslední věc, co si necháme na průběh. Tak teď bychom proběhli první čtyři kapitoly Exodu a zastavili se, nevím, do jaké míry to bude chaotické, u těch věcí, které buď já shledávám důležitými a podstatnými, vhodnými si všimnout, anebo u kterých se pozastavovali lidé během biblické hodiny. Kniha začíná slovy toto jsou jména synů Izraelových, nebo lépe řečeno, a toto jsou jména synů Izraelových. Jména Šavot je ve skutečnosti hebrejské jméno té knihy, protože hebrejská jména knih Pentateuchu, tedy prvních pěti knih Mojžíšových, tak se odvozují od prvního slova té knihy. A jsou teda vyjmenováni synové Izraelovi, tedy synové Jákobovi, který se svými syny, s jejich manželkami a rodinami, bylo jich asi 70, sestoupil do Egypta, kde nad nimi Josef, ten, který byl druhý nejvyšší po faraonovi, držel ochranou ruku. Ale Izraelci se rozplodili, až se to jim hemžilo, převelice se rozmnožili a byli velcí, zdatní, byla jich plná země. V Egyptě však nastoupil nový král, který o Josefovi nevěděl. Ten řekl svému lidu, hle, izraelský lid je početnější a zdatnější než my. Musíme s ním nakládat moudře, aby se nerozmnožil. Kdyby došlo k válce, jistě by se připojil k těm, kdo nás nenávidí, bojoval by proti nám a odtáhl by ze země. Přičemž tady to není problém, to byla dozajista jakási nadsázka faraonova, že je početnější a zdatnější, než jsou Egypťané. To z největší pravděpodobností nebyla pravda, ale možná, že to byla potenciální pravda. Dost možná ta závrať, kterou cítili Egypťané, když se podívali na izraelský národ, tak nebyla úplně nepodobná té závrati, kterou cítí mnozí lidé v západní Evropě, v Německu, v Rakousku, ve Francii, když se podívají do svých školek a vidí, že mateřským jazykem většiny dětí v některých školkách není němčina a francouzština, ale je arabština a jiné jazyky. A tak si říkají, co s námi bude, co s naší civilizací bude. Takže z tady toho hlediska ten strach z budoucnosti, strach z rozplození se cizího živlu, který by mohl být destruktivní pro to, co jsme vybudovali, ten je vlastní jak egyptskému faraonovi, tak také nám na západě. Tak a pak je popisováno zotročení židů, Izraelitů, že byli vlastně zotročováni na nucené práce. A pak je popisován příběh, takový zajímavý příběh o hebrejských porodních bábách. Ve smyslu, ono je nazváno hebrejské porodní báby,
ale s největší pravděpodobností to byly Egypťanky. Z nějakých, nemůžeme to tvrdit s jistotou, ale podle určitých náznaků, kromě jiného podle jejich jmen, tedy Šifra a Pua, můžeme vyvozovat na to, že to byly Egypťanky. A přestože dostali od faraona jasný rozkaz, že mají zabíjet každého izraelského chlapce, kterého Izraelky porodí, tak to nedělali. A když se na to Hospodin zeptal, tak oni mu odvětili, Hebrojky nejsou jako ženy egyptské, jsou plné života, porodí dříve, než k ním porodní bába přijde. No, řekněme, že to dost možná nebyla explicitní lež, ale je tady vyloženě řečeno dále, že Hospodin jim za ten jejich čin, že nezabíjeli děti izraelských žen, že jim za to požehnal. A také pravděpodobně za to, že to zatajili před faraonem. Že buď zalhali, nebo udělali nějakou zámlku. Ale každopádně z tady té biblické pasáže by šlo docela dobře vyvozovat, že lež tváří v tvář agresorovi není hříchem. Že pokud ode mě někdo žádá informaci, aby tuto informaci mohl zneužít proto, aby druhého člověka zabil, aby ho zničil, aby ho deportoval, aby mu ublížil, tak já jako ten, kterého se druhý ptá, tak nemám povinnost mu sdělit pravdu. Protože on o to právo slyšet ode mě pravdu připravil se samotným tím, že hodlá s tou informací naložit. To by bylo ty nejpodstatnější věci z první kapitoly. Přičemž teď máme před sebou druhou kapitolu, kde v první kapitole jsme měli naznačený ten obecnou situaci národa a nyní tady máme konkrétní jeden příběh. A začíná dost obyčejně. Muž z Leviova domu šel a vzal si levijskou dceru. Žena otěhotnila a porodila syna. To byl Mojžíš. Přičemž je docela zajímavé, že se zde nezmiňuje jméno ani otce, ani matky. Až později se dozvídáme jejich jména, ne na tomto místě, snad kvůli tomu, že aby se nestrhávala pozornost ze samotného Mojžíše. Snad kvůli tomu, aby se ukázalo, že to nebyly nějací mimořádní, nadlidé, speciální, že skutečně Mojžíš pocházel z obyčejného prostředí. Jeho otec, později se dozvídáme, jeho jméno bylo Amram a jeho matka Jochevet. A je to především jeho matka a jeho sestra, které hrají důležitou roli v jeho životním příběhu. Přičemž je dobré si všimnout, že v prvních čtyřech úvodních kapitolách tak zde máme velmi silnou převahu pozitivních ženských postav. Máme tady zde porodní báby, máme zde faraonovu dceru, matku Mojžíšovu, sestru Mojžíšovu a Mojžíšovu manželku Siporu. To jsou všechno to jsou všechno kladné postavy. Zatímco ty chlapy, ty jsou na tom výrazně hůř. Máme tady stráže, které vykonávají na rozkaz faraonův
děsivé věci, zabíjejí chlapce. Máme tu Mojžíšova otce, který je dost pasivní v celé záležitosti, jeho aktivitě není žádná zmínka. Máme tu Mojžíše samotného, který v samotných prvních čtyřech kapitolách jako nevyznívá úplně jako hrdina. Není to typický začátek hrdinského příběhu. Když už nemohla Jochevet ukrývat svého syna, tak připravila ze třtiny ošatků a vymazala ji asfaltem a smolou a položila do ní dítě a vložila do rákosí při břehu Nilu. Výraz pro ošatku je zde použit úplně stejný, jako je výraz pro Noémovu archu. A jsou to dva jediné momenty ve Starém zákoně, kdy je toto slovo použito. A je tím naznačeno, že skrze Mojžíše Bůh se stará o nové stvoření. Stejně jako u archa zajistila jakýsi restart, nový pokus při tvoření člověka, tak také Mojžíš má posloužit k tomu, aby se nově nastolil vztah lidí k Bohu. Možná i ten Mojžíšův příběh je vytržen od jména jeho rodičů ze stejného důvodu, proč se stává hrdinkou tohoto příběhu faraonova dcera, tedy toho faraona, který chce vymítit Židy. A tato dcera se stává nástrojem záchrany Mojžíše a tudíž nástrojem záchrany celého izraelského lidu a vyvedení z otroctví. A je to velká, dalo by se říct, víra Bible v nedeterminaci. Tedy, že nejsme určeni chováním svých rodičů a svým prostředím v našich skutcích. Člověk může vyrůstat v běžném prostředí a může z něho vzejít výjimečný člověk. Stejně tak člověk může vyrůstat může být vychováván destruktivní povahou a může z něho vyrůst člověk, který dává život namísto toho, aby ho bral. A konec konců i to, že od těch židovských porodních bab si pamatujeme jejich jména, Šifra a Pua, zatímco faraon je zmíněn pouze jako faraon, není tam jeho jméno. To by pro nás mělo být takovým mementem toho, že co je zlé, co je špatné, to bude zapomenuto, ale co je dobré, to přetrvá. Jak to bylo dál, tak to jste četli, nebo jste to měli přečíst před touto biblickou hodinou. A můžeme si asi představovat, jak velká radost to musela být pro Jochevet, když jí její dcera Miriam znovu přinesla Mojžíše do náručí, mohla ho kojit a ještě k tomu dostala zaplaceno od faraonovy dcery. Přestože v prvních pár letech života, možná 3, možná 5, možná 7, kdo ví kolik, žil Mojžíš se svojí biologickou matkou, tak poté se přesunul do paláce a byl vychováván po egyptském způsobu. A to je jedna z jeho předností. To je jeden z důvodů, pravděpodobně, proč si ho Bůh vyvolí k tomu úkolu, proč je kvalifikovaný k tomu úkolu, ke kterému byl určen. Nicméně tato radost Jochevet je naprosto nevyjádřena, když se jí
navrátí ten syn, u kterého mohla se bát, že skončil špatně. A tady je jednoduše konstatováno, žena vzala dítě a odkojila je. Když dítě odrostlo, přivedla je k faraonově dceři a ona je přijala za syna. To je, vůbec tam není vyjádřena žádná radost, protože zrovna v těchto těch kapitolách, jako kdyby autoři Bible neměli takový zájem popisovat vnitřní stavy člověka, jako spíš to konkrétně, co udělali a říkali. Protože to je ono podstatné. To, co dělám, říkám, jak se chovám. Přičemž je to faraonova dcera, která mu dává jméno Mojžíš. Má určitě k tomu svůj egyptský důvod. Něco to znamená v egyptské řeči, což my už nevíme, co to je, ale máme etymologii hebrejskou. Mojžíš tedy vytahující. Měl by být vytahovaný z řeky. Vždyť jsem ho vytáhla z vody. Ale pojmenuje ho vytahující, což se pro něj stane skutečně nomen omen, protože on bude ten, skrze kterého Bůh vytáhne Izrael z Egypta. Po něch dech, když Mojžíš dospěl, komentátoři a Nový zákon mají za to, že mu bylo tak 40 let, vyšel ke svým bratřím a viděl jejich robotu. Jak to bylo dál, víte znovu. Nyní nastává série tří událostí, kdy je Mojžíš konfrontován s nespravedlností, s nepravostí. A reaguje vždycky trošku jiným způsobem, také s jinou úspěšností. První nespravedlnost se děje proti jeho hebrejskému bratru. On zjevně ví, že pochází z hebrejského rodu, stejně tak, jako to věděla jeho adoptivní matka, faraonova dcera, když ho vychovávala, stejně tak, jak mu to pravděpodobně vštěpovala jeho matka Jochevet. Tak vidí nepravost, která se děje proti jeho židovskému spolubratru a zasáhne. Vidí, že je ubíjen k smrti a tak se podívá nalevo a napravo a když vidí, že nikdo není kolem, což může být interpretován dvěma způsoby, tak sám zasáhne a ubije toho Egypťana dozorce sám a schová. Jedna možnost je, že dost možná se rozhlížel, aby nebyli svědci, což je taková ta přirozená interpretace. Rozhlédnu se a vidím, že nikdo nevidí, že dělám nějakou nepravost, tak můžu nepravost spáchat. Ale druhá interpretace, možná zajímavější, je, že se podíval nalevo a napravo, podíval se kolem a neviděl nikoho jiného, kdo by mohl zasáhnout. Nikoho jiného, kdo by se mohl zastat té nespravedlnosti. A tak se do toho musel pustit sám. A do jisté míry už tenhle ten první incident Mojžíšova dospělého života, který máme popisovaný v Bibli, tak je vypovídá hodně o Mojžíšově charakteru. Že to byl člověk, který měl velkou smysl pro spravedlnost. Že to byl člověk, kterému záležel na druhých. Ale také, že to byl člověk zbrklý. On se podíval nalevo a napravo a zapomněl se podívat nahoru. Jinými slovy, toužil potom, aby jeho hebrejský národ nezmíral pod jehem otroctví, ale
chtěl to udělat svým způsobem. A ještě nevěděl, že tenhle ten způsob není účinný. Že Bůh má svoji cestu, ale Mojžíš chtěl teď a hned a pochopitelně. Když už dlouhé generace zmírali Izraelité pod hem egyptského otroctví. A druhá nespravedlnost. Přijde další den a vidí, jak se hádají dva Izraelité. Tedy nezáleží Mojžíšovi jenom na tom, když se děje nepravost neizraelity vůči Izraelitovi, ale i mezi nimi samotnými. A oslovil ho a chtěl je nějak usmířit, ale ten, který byl tím agresorem, tak se na něj obořil a z toho jeho oboření Mojžíš poznal, že už se ví o tom, co spáchal minulý den, a tak zdrhl, aby unikl trestu, který by jej jistě neminul. A pak přichází třetí událost, třetí Mojžíšův zásah ohledně nespravedlnosti. Při prvním konal, zabil. Mojžíš byl vrah. Ne možná úkladný vrah, ne jistě vrah, jehož motivy bychom nepochopili, ale stále vrah. Při druhém se snažil v rámci té nespravedlnosti jí zahladit slovy. V tom také nebyl úplně úspěšný a pak přichází třetí nespravedlnost. Když utekl do země Midian, a tam u jedné studny narazil na dívky, které chtěly načerpat pro svá stáda, ale pastýři, kteří byli chlapi, kteří byli silnější, tak je odehnali a Mojžíš vstal a ochránil je a napojil jejich stádo. Tedy v tomto případě Mojžíš osvědčuje, že mu nezáleží jenom na Židech. Že mu záleží i na tom, když se děje nespravedlnost na komkoliv, včetně pohanů. A dívky ho potom dovedou k jejich otci Reuelovi, nebo také Jitrovi, nebo Jetrovi. V tom se liší ty dvě podání, stejně jako jedno podání nazývá horou Božího zjevení Choreb a jiné Sinaj. Tak stejně tak má tchán Mojžíšův dvě jména, Jetro a Reuel. Jsou to zkrátka prameny z různých staletí. A někteří to vysvětlují tak, že Jetro by mohl být nějaký titul kmenový, který Reuel měl, ale není důležité to asi nějak zvlášť důvodňovat. V té době mohli mít lidi dvě jména. Co je zajímavé si všimnout, je, že Reuel je překvapený, že se ty dívky vracejí tak brzy se stádem domů, protože už byl zvyklý na nepravost. Už v tom byl komfortní. Nic proti tomu nedělal a nehodlal dělat. To možná si říkal, nemohu s tím nic dělat. Ale jak je vidět na Mojžíšovi, šlo s tím něco dělat. Když člověk si nezvykne na bezpráví, na nepravost a dokáže se postavit tak, jak se postavil Mojžíš, když vstal a ochránil je a napojil jejich stádo, tak mnohdy zjistí, že onen agresor, který se tak silný a nepřemožitelný jevil, když proti nám podnikal výboje, tak když stoupneme my a dupneme si, tak
že on stáhne ocas a raději si jde po svých. Inu, Možíš se tedy ožení s Reuelovou dcerou Siporou a mají syna Geršoma, tedy hostem tam. A po mnoha letech egyptský král, tedy farao, zemřel, ale Izraelci vzdychali a úpěli v otročině dál. Jejich volání o pomoc vystupovalo z té otročiny k Bohu. Bůh vyslyšel jejich sténání, Bůh se rozpomněl na svou smlouvu s Abrahamem, Izákem a Jákobem, Bůh na syny Izraele pohleděl, Bůh se k ním přiznal. Tak končí druhá kapitola Exodu. A je důležité nepersonifikovat Boha příliš. To, že Bůh se rozpomněl na svou smlouvu, rozhodně neznamená, že by Bůh na něco zapomněl předtím. Že by mu něco vypadlo z mysli. Že by se něčeho přestal všímat. To neznamená, on rozpomněl. Rozpomněl se znamená, začal jednat v souladu se svojí přirozeností. On do této chvíle viditelně pro Izraelity nejednal v jejich prospěch. Ale pokud zadržoval toto své jednání, pak k tomu měl jistě své dobré důvody. A když se rozpomněl, tak to je jiný výraz pro to, tyto důvody pominuly a Bůh začíná jednat ve prospěch svého vyvoleného lidu. A tady stráví Mojžíš dalších 40 let svého života. Život Mojžíšův je rozdělen do třech fází. První, kdy je v Egyptě, je vzděláván, je hýčkán na dvoru faraonově. Druhá fáze by nemohla být odlišnější. Tráví jako pokorný pastýř, jako člověk, který se stará o ovce, jako člověk, který nemá žádnou velkou společenskou prestiž, nemá vysoké postavení u dvora. A pak teprve po těchto 80 letech života stráveného tímto způsobem nastává ta skutečná Mojžíšová kariéra. Ty veliké činy, pro které se tak vepsal do historie celého izraelského národa. A přijde mi zajímavé si všimnout něco, co bych nazval pouštním titulem. Možná znáte výraz, jak to používají ty lidi. Vysoká škola života. Tedy já sice nemám vysokou školu, ale mám vysokou školu života. Tedy ty jsi možná ten intelektuál a chytrolín, který má něco vyčtené, ale já jsem ten, kdo žije ten praktický život a vím svoje a vím to lépe než ty. Tohleto by mohl být správný, validní argument za určitých okolností, protože i Bible si cení mnohem více moudrosti než znalostí. Mnohem více si cení moudrosti srdce než poznání intelektuálního. Ale v současné době to velmi často tento titul z vysoké školy života bývá používán ve prospěch buranství oproti vzdělanosti. To není úplně dobře. Nicméně velmi podobný titul, který mi přijde jako vhodnější používat, je onen pouštní titul. Že velká část významných osob starého zákona a konec konců nového zákona a historie svědců
tak si prošla svojí pouštní periodou, aby byli očišťováni. Mojžíš samozřejmě 40 let tráví jako pastýř na poušti, v tichu. A to, co načerpal v Egyptě, je v něm přemíláno a přehodnocováno. Potom David také pouštil řadu let svého života, strávil na poušti, když unikal před svým pronásledovatelem Saulem. Potom v Novém zákoně samozřejmě Kristus, který 40 let na začátku svého veřejného působení se postí, a konečně svatý Pavel, ten, který také strávil na arabské poušti řadu let, pravděpodobně víc let, než kolik působil ve své aktivní službě misionáře. Tedy ta zkušenost pouště, ticha, přehodnocení toho, co je v životě důležité, to je něco, co je pro důležité biblické postavy typické. A zkušenost pouště je dobrá zkušenost k učinění právě v době postní. A Mojžíše tady potkáváme, když je mu 80 let a vyhání své ovce až za step, tedy o trošku dál než obvykle. Na jednu stranu je to obvyklý den, na druhou stranu dělá něco trošku jinak. Až k Boží hoře, k Horebu, tedy k té samé hoře, na které později získá desatero a celý zákon. A setkává se tam s tím hořícím keřem. A jde se podívat. Je zvědavý. A Bůh z prostředku keře na něho zavolal: Mojžíši, Mojžíši. A on odpověděl: tu jsem, neboli Hinnéný. Zde jsem k dispozici. Chci dělat to, co po mně chceš. Hinnéný. Vynikající střelná modlitba. No to zní velmi dobře v té hebrejštině. Jediné slovo. Tu jsem Hinnéný. Jsem ti k dispozici. Poslouchej, slyším. Jsem připraven sloužit. Hinnéný. To všechno je obsaženo v tom jednom slově. Nejdřív se Bůh představuje jako Bůh Abrahamův, Izákův a Jakubův. Nepředstavuje se jako stvořitel světa. Takový Bůh by byl Mojžíšovi a Izraelitům obecně neznámý. Mnohem bližší je jim jejich Bůh, jejich předků, jejich kmenový Bůh. A tak se také tak představuje. Já jsem Bůh, kterého znáš z vyprávění své kojné, své matky. A Bůh říká Mojžíšovi: dobře jsem viděl ujařmění svého lidu, který je v Egyptě. Slyšel jsem jeho úpění pro bezohlednost jeho poháněčů. Znám jeho bolesti. Sestoupil jsem, abych jej vysvobodil z moci Egypta a vyvedl je, slušně řečeno, do zaslíbené země. A pak mu říká: nuže pojď, pošlu tě k faraonovi a vyvedeš můj lid Izraelce z Egypta. A v tuhle tu chvíli to začíná být hodně zajímavé. Ne v okamžiku, kdy je první reakce ze zvědavosti, ale když vidíme, jak se Mojžíš postaví k úkolu, který je mu svěřen. A jak se k němu postaví velmi jednoduše zdráhavě, ne-li přímo odmítavě. Má mnoho výmluv, které může použít na Boha, aby se vyhnul tomu úkolu, který je před ním. Konec konců je mu 80 let, má už nějak svůj život a ta mise, kterou mu svěřuje Bůh, to rozhodně nezní ani příjemně, ani bezpečně. A zkrátka to
nezní jako dobrý důchodový plán. A to je něco, na co se už Mojžíš hodně těší. Přičemž dobré si uvědomit, že všechny ty argumenty, které používá, jsou výmluvy. Výmluva, to bychom měli vědět velmi dobře, protože mnohdy se vymlouváme, je kůže rozumu vycpaná lží. Tedy zvenčí to vypadá jako rozumný důvod, jako zajímavý důvod, dokonce jako pokorný důvod, jako zbožný důvod, ale vevnitř je lež, kterou pod tím ukrýváme. Jaká je první výmluva? Kdo jsem já, abych šel k faraonovi a vyvedl Izraelce z Egypta? A první odpověď je, nejde o tebe, Mojžíši, já jsem s tebou. Filipané ve 4. kapitole svatý Pavel píše, všechno mohu v tom, který mi dává sílu. Všechno mohu v Kristu, který mi dává sílu. Nejde o moji sílu, jde o Boží sílu. Já budu s tebou. Ty jsi to nepochopil. Já tě sice posílám, ale nejde o tebe. Izraelci nebudou vyvedeni tvou mocí, ale mojí mocí. Já budu s tebou. To je první výmluva vyvrácena. Co jim odpovím, když se mě zeptají, jaké je jméno toho Boha, který se mi zjevil v hořícím keři? Druhá výmluva. Je to problém, jako kdo seš vlastně, co jim mám říct? A na to se mu Bůh zjevuje svým vlastním jménem. O tom si povíme za chvilku. Jsem, který jsem. Když jim nebude stačit, že jim řekneš, že jsem Bůh Abrahamův, Izákův a Jakubův, tak jim řekneš, ten, který je, posílá mě k vám. A samozřejmě, že to Mojžíšovi nestačí, protože výmluv si nacházíme vždycky mnohem víc. Jeho třetí výmluva, ne, oni mě neuvěří a neuposlechnou mě a řeknou, že se ti Hospodin neukázal. Na základě čeho mi mají věřit? Já tam přijdu, oni mě pořád neznají, já jim řeknu, začnu rvát šrouby do hlavy, že mám já vést a řeknu jim dobrá, tak jim řeknu, že mě posílá Bůh a jak to dokážu. No a na tomu Bůh dává znamení, kterými se může prokázat to, že může proměnit hůl v hada, to, že může proměnit svoji ruku tak, aby vypadala malomocně, to, že může proměnit vodu v krev. Dobrá, Mojžíšovi už začínají docházet výmluvy, začíná být nervózní, tak říká alespoň, prosím panovníku, nejsem člověk výmluvný. Nebyl jsem dříve, nejsem ani nyní. Tedy znovu, to začíná jako trošku točit v kruhu. Je to podobný jako první námitka. Kdo jsem já? Já na to nejsem ten vhodný člověk. Já neumím pořádně mluvit. A tady začíná jako Bohu asi trošku docházet trpělivost. Že trošku po něm jako vyjede. A ptá se ho, kdo dal člověku ústa. Tedy, to si myslíš, že kdyby tohle to pro mě byl problém, že nejseš výmluvnej, že bych tě neučinil výmluvným, ty seš takovej, jaký jsem tě stvořil. A seš vhodnej k tomu úkolu, kterým tě chci pověřit. Kdyby si na to nebyl vhodnej, tak s tebou nemluvím, Mojžíši. A v tuhletu chvíli zkrátka už pravda musí ven. A Mojžíš říká, prosím panovníku, pošli si koho chceš.
Tedy jinými slovy, všechny tyhle ty předchozí důvody, to byly takový jako zástěrky, to byly zbožný pindy, to byly věci, které můžu říct, abych se jevil stále cnostnej a zbožnej a pěknej a nemusel nic dělat. Ale ve skutečnosti tomu je tak, že já nechci. Že mě se nechce. Že bych rád svůj klid. A že mi na tom nezáleží dost na to, a abych se pohnul a abych riskoval svůj život a abych riskoval svou pověst, to, co mám. S člověkem, který se vymlouvá, to je těžké pořízení. To je těžká diskuze. A mnohem těžší pořízení a mnohem těžší diskuze je, když jsem to já, kdo se vymlouvá. A velmi jednoduše se může stát, že my jsme ti, kteří podlehnou svým vlastním výmluvám, kteří uvěří svým vlastním výmluvám. A namísto toho, aby si přiznali pravdu, nechce se mi, nejsi pro mě tak důležitý, nemiluji natolik, abych se tímto způsobem obětoval, tak raději se budeme konejšit něčím, co je ve skutečnosti lživé. I když to má racionální kůžičku. A budeme si říkat, a já to neumím, já to nezvládnu, kdo jsem já no to nemám žádné vlohy, a teď by to stejně nešlo, a nejsem na to správně vybaven, zkrátka to nejde. Můžeš to za tenhle ten přístup docela schytává. On ke konci už si ten pán Bůh dost dupne. Dost dlouho byl trpělivý. Ale v nějaké fázi zjevně se začne člověk tak kroutit a tak točit ve své vlastní argumentaci, že Bůh si musí dupnout. A aby získal pozornost toho druhého. Aby ho dovedl k nějakému rozhodnutí, aby nezůstal v nějakém rozhodovacím limbu. Možná, že jste to taky zažili, že si pán Bůh na vás dupnul. A po tomhle zážitku a spoustu věcí na tom krásných jsem musel vynechat, ale to už by mělo 15 hodin. Po tomhle zážitku vrací se ke svému tchánovi Jitrovi a neříká mu, mně se Bůh zjevil. To mi přijde jako velmi zajímavá věc, že nezdílí se s tím zážitkem, který prožil. Proč? No, dost možná proto, že by si Jitro asi pomyslel, že se zbláznil, že je mešuke. A tak radši mu nic neříká. A popravdě řečeno, tyhle ty duchovní zážitky, mystické zážitky, mají zpravidla hodnotu především pro toho, pokud jsou skutečné, tak mají především hodnotu pro toho, kdo je sám prožívá. A sdílením jejich, často jejich síla vychládá. Ne vždycky je vhodné tyhle ty věci sdílet, stejně jako nezdílíme jiné detaily svého intimního života s každým. A navíc člověk, který nemá tuto zkušenost, který nemá si k čemu přiřadit naše slova, tak si bude u nás myslet, že jsme nějaký hlupák, blázen, naivka. Zkrátka, tento způsob svědectví není důležitý. Mnohem důležitější je svědectví činem. To, co Mojžíš vykoná, to, že dokáže vyvést z největší civilizace té doby národ otroků
a dokáže ho vést pouští a půjde po tom Midianem a Jitro to bude vidět, tak pak si dost možná Jitro řekne, aha, tak v tom mým zeťákovi je možná něco víc, než jsem předpokládal. Čím asi to bude? A to v něm probudí zájem. Kdyby mu teď Mojžíš začal vyprávět o hořícím keři a o zjevujícím se Bohu, tak by to v něm vyvolalo spíš podezření, než zájem. Tak. A cestu Mojžíše do Egypta bych zanechal úplně bez komentáře. Jediné dvě, u dvou momentů se ještě zastavím. A o to u dvou momentů, které jsou problematické, které se těžko chápou na téhleté pasáži. První z nich, který nadnesli lidé při té biblické hodině, byl problém toho zatvrzelého faraonova srdce. Poněvadž cítíme to jako tak poněkud nefér, to, jak se Bůh vyjadřuje o faraonovi, když mluví s Mojžíšem, že on zatvrdí jeho srdce a potom ho za to potrestá, že se bude chovat zatvrzele. Tak nám to přijde nefér, že Bůh někoho donutí nějak jednat a pak ho za to potrestá. Nicméně to není přesně to, co chtěla Bible vyjádřit, biblický autor s největší pravděpodobností, byť mnohé směry protestantismu, kalvinismu a podobně, s tím zatím nemají vůbec žádný problém. Někdo z nás je zkrátka určen pro věčné zatracení, někdo z nás je určen pro věčnou spásu, určuje to Hospodin, my nemáme na výběr. Jinými slovy, Bůh určuje, jestli jsme praví ti, co půjdou do pekla, nebo jsme praví ti, co půjdou do nebe. Ve skutečnosti za těma biblickýma slovama se tady ten jako deterministický pohled neskrývá. A problém je, jako obvykle, v překladu. V knize Exodus se 20krát mluví o zatvrzelém faraonově srdci, přičemž 10krát si ho zatvrzuje sám a 10krát mu ho zatvrzuje Bůh, nebo o tom mluví. Ale pro tyhle ty dva, tohleto dvoje zatvrzování je použity dva rozdílné výrazy. Jeden je chazak, to je to Bůh zatvrzuje chazak, a faraon zatvrzuje svoje srdce, je kabat. Dvě rozdílná slova. Proč? Protože to slovo kabat je ono, řekněme, rozhodnutí pro zlo. Já mám před sebou možnost rozhodnout se jít správným směrem nebo špatným směrem a rozhoduje se pro ten směr, k kterému mě vede můj strach, moje slabost, moje vášně, ne ten, ke kterému mě vede moje svědomí. Zatvrzuji se vůči dobrému a následuji špatné. To je ono kabat, to je ono faraon zatvrdil svoje srdce. Chazak se překládá také jako zatvrzuje, ale je to něco jiného konceptuálně. A my proto nemáme jednoduché slovo. Kdybychom proto měli jednoduché slovo, tak to ten biblický autor tam napíše, toto jednoduché slovo. Já vám řeknu ten obraz, který se váží k tomu slovu chazak. To je obraz lodi, která je uvázaná u mola, je uvázaná provazem a ten provaz je nasáklý vodou. A když vezmu ten provaz, přitáhnu jej, tak mi zatvrdím ten uzel, tak jakoby
při ten úzel utáhnu. A součástí toho, že utáhnu úzel na provaze, který je nasáklý vodou, tak z něho vyždímám tu vodu. A možná to je lepší výraz, než zatvrdím faraonovo srdce, je vyždímám faraonovo srdce. Já vám ukážu, co v tom srdci je. Já tím, že přivedu tu krizi, tak se zjeví to, co je v lidském srdci. A my v katolické teologii máme tento moment, kdy bude zjeveno to, co je v lidském srdci. Při posledním soudu, konec konců vlastně ve smrti, je ten okamžik, kdy každý z nás má nějaké směřování a buď má směřování k Bohu, anebo má směřování od Boha. A smrt je ten okamžik, kdy se jako to utne a člověk podle toho, kam směřoval, tak tam také dojde. Jakoby Bůh znásobil to jeho směřování. Když směřoval k Bohu, tak o to intenzivněji bude směřovat k Bohu, byť třeba v očistci, nebo potom v nebi. Když směřoval od Boha, o to intenzivněji bude směřovat od Boha. To je ono chazak, tedy vyždímám krizí, uvedu na povrch a učiním zjevným něco, co tam bylo. Co jsem tam nedal já třeba, ale co tam bylo. To je koncept za utvrzováním faraonova srdce. A druhá problematická věc, kterou měli lidé v této pasáži, bylo to, co se stalo na cestě do Egypta. Klasicky se to nazývá Sipora v hospodě. Přičemž ten příběh jsou tři verše o tom, co se stalo cestou do Egypta, a je to velmi nesrozumitelné, protože to je pravděpodobně extrémně krácený příběh, protože ten člověk, který to dával dohromady, tak dával příběhy dohromady a co se mu hodilo, tak to rozvinul, co se mu nehodilo, to ještě zkrátil. Takže na pozadí tady toho příběhu pravděpodobně je následující narrativ. Když se narodil Mojžíšovi syn, tak protože byl on sám Izraelcem, tak ho chtěl nechat obřezat. Ale Sipora byla proti tomu s největší pravděpodobností, protože se jí to zdálo barbarské, hloupé a její vyznání bylo jiné, takže to nechtěla připustit. Mojžíš se rozhodl, že nebude dělat vlny, že v podstatě zas tak o moc nejde a rozhodl se, že nechá tuhletu bitvu svoji manželku vyhrát. Nicméně, když šli do Egypta, tak pravděpodobně buď Mojžíš, anebo syn onemocněli vážným způsobem a Sipoře došlo, aha, tady to dost možná bude kvůli tomu, že jsme syna neobřezali, že jsme se zprotivili Bohu. A teď jdeme na vlastně posvátnou misi a na tuhle tu posvátnou misi jdeme nevybaveni. A tak vezme kamenný nůž a svého syna obřeže. To je jediná instance, jediný případ, kdy žena obřezává někoho ve starém zákoně. A tuhle tu chvíli, tu předkošku, hodí někomu k nohám a nevíme, nebo dotkne se nohou tou předkoškou, nevíme, jestli Mojžíše, nebo syna Geršoma, nebo hospodina samotného, tam jsou zájmena a je to prostě hodně přeházené, takže těžko dohledáváme smysl a říká mu, ty jsi ženich krve. A je to celé jako
málo srozumitelné, ale ve výsledku to má být příběh o tom, jak Sipora došla, jak zachránila svého muže a svého syna před skázou, před smrtí. A proč tam ten příběh vlastně je? Ze dvou důvodů pravděpodobně byl uchován v Bibli. I když v téhleté fragmentární, málo srozumitelné podobě ve třech verších. První důvod, z největší pravděpodobností, když se obřezávali děti, tak se říkalo nad nimi v jedné fázi té obřízky, kdy byla dokončena, ty jsi ženich krve. A ty Izraeliti si říkali, ty brďo, ale co to vlastně znamená, proč to vlastně říkáme? A tenhle ten příběh jim měl vysvětlit, proč to vlastně říkají. Říká se, říká se tomu etiologický příběh. Něco, co čím zdůvodňuji, proč se, jak která hora jmenuje a jak vzniklo to, které úsloví a podobně. Takže tady to přišlo tomu svatopisci zajímavé, že tím může zdůvodnit něco, co se říká při obřízce a co nebylo lidem jasné, proč se to říká při obřízce. A druhá věc, která asi přišla svatopisci důležitá, je povzbuzovat Židy, aby nebrali obřízku na lehkou váhu. Že to je skutečně ta věc, která je odlišuje od ostatních národů a která jim pomáhá v tom uvědomovat si svoji výjimečnost a svoje vyvolení, která je přidružuje k národu Hospodinova, a že jsou povinováni držet tu národní integritu a identitu a vědomí pospolitosti a náležení Hospodinu i u svých dětí. A tohle to výzva, neotálejte s ním. Opravdu podle předpisu ten osmý den to dítě obřezejte, protože když ho neobřezáte, tak kdo ví, co se stane. Můžete se dostat do podobných potíží jako Sipora, takže to prosím vás nepodceňujte. To je tady ten příběh Sipořin. Tak je. Věřte mi, že to bylo pro mě podobně vyčerpávající jako pro vás. Ale neodpustím si vás propustit bez poslední myšlenky a to, že Mojžíšova hůl mu zůstává po celý jeho život. On je pastýřem po 40 let svého života a po dalších 40 let vede národ Izraele a je pastýřem Izraele. Ale ta hůl mu zůstává stejná. Ta hůl, kterou dokázal před faraonem proměnit v hada. Hůl, která mu sloužila k tomu, aby ochraňoval a popoháněl ovce. Tady ta hůl mu zůstává celý život a ve kterém verši? Ve 20. verši dokonce se nazývá Boží holí, ne pastýřskou holí, ne Mojžíšovou holí. Do ruky si vzal Boží hůl. Nástroj jeho povolání, symbol jeho povolání, se stal způsobem, jakým, nebo nástrojem pronikání Boha do tohoto světa. Ať je vaše povolání jakékoliv. Ať je vaše zaměstnání jakékoliv, pokud je cnostné, pokud činí tento svět lepším světem, tak to, co používáte ve svém povolání, ať je to počítač, ať je to pero, ať je to zednická lžíce, ať je to kopečkovač zmrzliny, tak to je nástroj toho, to je to místo, kterým se chce Bůh prolamovat do tohoto světa. Skrze vás, skrze to, co vy ve svém povolání děláte. A je
dobré si to uvědomovat, že ta zednická lžíce není jenom moje zednická lžíce, že je to boží zednická lžíce, že skrze tento nástroj uspořádávám svět do podoby, která je lepší pro život. Že se podílím na stvoření božím. Pokud dobře vykonávám jakékoliv dobré povolání, tak se nástroj výkonu tohoto povolání mění v nástroj boží, kterým já spolupracuji s Bohem na obnovení stvoření tohoto světa. Tohle, kdybychom si uvědomovali, tak bychom možná naše pracovní dny prožívali o trošičku lépe. Rád bych vám slíbil, že příště to bude kratší, ale odmítám tyto sliby dělat. Tak, ať se vám daří prožívat postní dobu dobře, plodně, požehnaně, a pokud by to šlo, s knihou Exodus. Příště se budeme zabývat 10 egyptskými ranami. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi.